Dobré mrazivé ráno. Když jsme mezi recenze ojetin chtěli zařadit i elektromobil, museli jsme si jeden ojet sami. Toto je Hyundai Kona. Co se pohonů týče, asi jedno z nejuniverzálnějších aut na světě. Kona existuje jako benzínová i dieselová, předokolka i čtyřkolka, hybrid i čistý elektromobil. A ten právě nám rok dělal v redakci Světa motorů společnost. Najezdili jsme na něm téměř 38 000 kilometrů, a to po celé republice. Jezdil s fotografii, po reportážích, kolega Michal Dokoupil s ním byl opakovaně v Ostravě. V létě Kona totiž běžně najíždí už 500 kilometrů. Představte si, takový ty elektromobily udělali pokrok. Teď v zimě, když topím v režimu passenger, to znamená topím pouze na místo řidiče, tak najíždí něco kolem 400, kdybych topil na celou posádku, tak takových 370. Ale prostě už je to normálně použitelné auto, které nám perfektně posloužilo, a pojďme si popovídat o tom, jak fungovalo a zda mělo nějaké závady. A víte co, pojďme rovnou k těm závadám, mě to totiž strašně pobavilo. V podstatě to auto jezdilo úplně krásně, až před měsícem na jednou kolegyně přišla, zjistila, že ho nemůže ani odemknout a že to auto v podstatě nejede, tak si chudinka, myslela, že se jí to nějak celý vybilo, tak si půjčovala 50-metrový kabel, na sídlišti tahala kabel, to jí nepomohlo, zachránil jí kolega, opět Michal Dokoupil, který totiž ví jednu věc, co neví úplně každý. Představte si, že i takový elektromobil, kromě toho, že má nějakou 360V tu hlavní trakční baterku, tak má úplně obyčejnou 12V baterii, která napájí kompletní palubní síť, světla, přístroje, řídící jednotky a tak dál. A když téhleté baterii prostě nic není, tak to auto opravdu se nerozjede, vůbec nesepne tu trakční baterii, z které pak za jízdy tu 12V baterku dobíjí. Čili poměrně častá závada elektromobilů je, že nejedou prostě z úplně stejného důvodu, z kterého nejedou auta se spalovacími motory, že je tahle ta baterie vybitá. Kona má u normálních elektromobilů, takhle abych to řekl, se ta baterie dobíjí jenom za provozu. Kona má jednu hrozně zajímavou vlastnost. Najednou si všimnete, že tady svítí tahle ta dioda oranžově. Protože Kona, i když stojí, tak je schopná si začít tuhletu baterku dobíjet. To třeba poté, co jste dlouho vevnitř svítili, hráli rádiem, a to při zastaveném vozidle. Takže Kona je schopná baterku tuhletu 12V nabíjet i za klidu. Ale evidentně to prostě někdy nějak selže. Já jsem si to auto půjčil na posledních 2000 km, abych o něm udělal nějaký závěr. Smazal jsem si průměrnou spotřebu. Po dálnici jezdím do 130. Ano, tu 130 nepřekračuju, přestože tento elektromobil už jede až 177 km v hodině. To opět vyzkoušeli kolegové. Proč nejede se 150 kW víc, řeknete? No, protože elektromobil má stálý jeden převod, takže ten motor dojde na hranici svých maximálních otáček. Kdyby se měl točit rychleji, tak by mu mohl, tak říkajíc, ostředit divými silami rozkvést rotor, anebo by to nestíhalo obíhat tím elektrickým polem. Tam ty přesné důvody toho, proč to tak je, nevím. Ale prostě já jsem se s tím autem snažil jezdit jako člověk, ale vůbec nešetřím stopením. To znamená, topím na sebe na 22 stupňů, vyhřívám si sedačku, vyhřívám si volant, mám se v tom autě dobře. Než jsme začali dneska natáčet, tak moje průměrná spotřeba byla 18,5 kWh na 100 km. Teď co to znamená? Prosím vás, 1 kWh je 3,6 MJ energie. Litr benzínu má 32 MJ energie. Takže 18,5 kWh je nějakých 66 MJ, takže je to stejné, jako kdybych jezdil za 2 litry benzínu. Ano. Taková je účinnost elektromobilu, který vrací, který nemá přímovratný pohyb, který má minimální tepelné ztráty, který při brzdění vrací energii do baterek, což mimochodem je tady velmi promakané, ta rekuperace, ukážeme si to. Čili jezdím s energetickým ekvivalentem 2 litrů benzínu.
Na elektromobilu se mi strašně líbí ta jeho plynulost, ta jeho hebkost, s kterou on se rozjíždí a manévruje. Víte, jak jsme minule točili tu Audi A3 s tou převodovkou S-tronic, to znamená s malým DSGčkem se suchýma spojkama, no to byl pravý opak. Tam se prostě to DSGčko snaží vždycky zkrátit dobu prokluzu těch spojek, takže se rozjíždí prudce. A takové auto prostě na sněhu stále hrabe. Vůbec bych řekl, že je dneska obrovský problém najít automatickou převodovku, která pracuje plynule, která umí popojet při parkování hebce jenom o centimetr, která, když už se třeba opřete o nárazník druhého auta, tak nenadělá žádnou škodu. Protože i hydrodynamické automaty se kvůli snižování emisí CO2 učí víc a víc uzavírat spojku. Jo, tu uzavírací přemostěvací spojku měniče. Takže o svou plynulost přichází. Teď se koukněte na to, jak pracuje elektromobil. To se mi, jako ctiteli, plynulé jízdy líbí velice. Jo. Tak, sednu takhle do elektromobilu, vypnu tady generátor umělého zvuku, aby nás nerušil. Tak, a podívejte se, jak to auto, když pustím brzdu, tak se absolutně plynule dává do pohybu. Já teď poprosím kameramana, aby nezabíral mě, ale kolo. A sledujte, povolím brzdu. A to auto je úplně, úplně plynulé, jo. Já to udělám znovu, protože teď jsem to brzdu povolil zbytečně rychle. Ale sledujte, není problém, řeknu si, popojedu o centimetr. Vidíte to? Centimetr, centimetr, centimetr. Tak, naprosto, a vidíte, na jakým jsem ledě, a to auto, když s ním umím, tak absolutně nemá tendence hrabat je úplně plynulé. Naopak, když se rozvášníte, tak elektromobil hrabe šíleně. Elektromobily dokonce mají dneska obrovský systémový problém, že strašně ničí gumy. To je problém třeba elektrické Škody Citygo, že lidi jsou velmi překvapení, že mají gumy zcela otrhané po 15 tisících. Tak, ono se řekne, že jo, elektromobil, bavili jsme se, převodovka má jenom jeden stupeň, to znamená, není řaditelná. A k čemu jsou tady teda nějaká pádla pod volantem? Tak to je krásná věc. Ta pádla jsou k úrovni, oni říkají regenerace, já bych řekl rekuperace, to znamená, pádly nastavuju, jak moc to auto má brzdit při ubrání plynu motorem. Když to dám takhle na nulu, tak to auto po ubrání plynu úplně plachtí, to znamená, ten motor se protáčí úplně na volno, a až když začnu brzdit, tak ten motor začne rekuperovat. To mi naznačí tady ta stupnice Church v tu chvíli. Když tady dám nějakou jedničku, dvojku nebo trojku, tak to auto při ubrání plynu méně či výrazněji rekuperuje, to znamená brzdí. Funkce, která je naprosto fantastická na tomhle autě, je, že když jedu a potřebuju brzdit, tak stačí přitáhnout levé pádlo a držet ho. A jak to pádlo držím, tak to auto zastavuje, maximálně rekuperuje, to znamená maximum uloží do baterek a na konci zastaví naprosto jemně a aktivuje autohold. Ten způsob, kterým to auto zastaví, ten mě opravdu velice fascinuje, jo. Já takhle přitáhnu to pádlo k sobě a sledujte, jak to auto zastaví. To auto zastaví úplně, úplně, podívejte se, jak na konci to úplně odbrzdilo a nechalo to auto zhoupnout. Tak vlastně zastavuje citlivý řidič, že brzdí a na konci tu brzdu skoro úplně povolí. A teď můžu pádlo pustit a stojíme, až když se znovu dotknu plynu, tak se rozjedeme. Po městě naprosto komfortní věc, takže já vám řeknu, já jsem si na to, že brzdím levým pádlem, zastavuju, maximum uložím do baterky a na konci mi to zastaví tak plynule, jak bych to snad ani sám nezvládl. Tak na to jsem si zvyknul tak, že brzdu v tom autě v podstatě nepoužívám. Řídím to auto jedním pedálem a jedním prstem levé ruky. Akcelerace elektromobilu z klidu není úplně bestiální. Podívejte se, tohle je z klidu. Je to o tom, že on si neumí pomoct vlastně setrvačností roztočeného motoru. Jo, normálně v normálním autě roztočím motor a pak začnu zatěžovat spojku a v tu chvíli si pomáhám nejenom točivým momentem toho motoru, ale rozjíždím se vlastně i jeho setrvačností.
Tak to elektromobil neumí nejlíp a další věc, co mu vadí v tomto případě je, že pohon je předních kol, vpředu je lehký elektromotor pod podlahou těžké baterky, takže to auto nemá nejlepší trakci. Ale co je na elektromobilu samozřejmě naprosto skvělé, je to pružné zrychlení. Jedu, chci se připojit do pruhu, takhle přišlápnu a úplně okamžitě sledujte, jak to letí. Jo? Naprosto fascinujícím způsobem. Čili, no a další věc, co se mi strašně líbí, je hrozně jemné řízení točivého momentu. To znamená, už jsme minule si povídali v nějakém videu o Mazdě, jsem říkal, že se mi ten atmosférický motor strašně líbí proto, že jde plynule dávkovat, naprosto přesně dávkovat jeho tah. A vlastně správné řízení auta je o tom, že vy nasadíte oblouk do zatáčky a to auto dolaďujete plynem. To znamená, řídíte to auto plynem. Předokolka se chová tak, že přidám, ona jde ven, uberu, ona jde dovnitř. A u žádného auta tohle to nejde líp než u elektromobilu. Tam prostě ta odezva je naprosto okamžitá a naprosto přesná, silná a přitom sametová. Prostě a jednoduše. Mně se s elektromobilem jezdí perfektně. Já ho nabíjím doma a dokonce, kdybych měl Konu už od modelového roku 2020, tak bych měl integrovanou nabíječku ze tří fází. To znamená, dobil bych ji doma z 16-ampérového jističe za nějakých, dejme tomu, 6-7 hodin. Jo, tahle ta bohužel má integrovanou nabíječku jenom z jedné fáze, takže doma ji dobíjím pouze 3,4 kW. Ale jak říkám, kdo si ji koupí už dneska, tak stačí třeba kabel Moon za 30 tisíc a můžete dobíjet doma. Nemusíte se s nikým přetahovat na těch veřejných stanicích. Víte, to je jedna věc, zase na kterou já se u těch elektromobilů hrozně moc netěším. A to je takový, to jistě to znáte, jedete k čerpací stanici a teď najednou před váma někdo hodí myšku a přiletí k tomu poslednímu volnému stojanu. No jo, no. Tak jsou hezký, to od něj není, a tak jsou to 2 minuty. Teď si představte, že vám tohle někdo udělá u nabíjecí stanice. Vy jedete, teď vás někdo předjede, šup, a je to na hodinu. Tak to, chlapi, to bude o tom hodně cvičit, hodně boxovat a hlavně nosit. A kdo necvičí, neboxuje a nenosí, tak tenhle svět nebude pro něj. Takže rozhodně já jsem stoupencem toho, že všechny elektromobily by měly mít pořádnou integrovanou nabíječku, aby šly relativně rychle dobíjet střídavým proudem doma. Tak a teď už jedeme do toho servisu, jedeme do Žebráku, kde by nás měl čekat pan technický školitel. A já ho budu smažit jednou věcí. Já budu chtít vědět, v jakém stavu je ta naše baterka po roce provozu a 37 450 km, takže budeme mít 37 500 třeba ve chvíli, kdy tam dojedeme. Protože z tohohle počtu kilometrů už by se snad dala dělat určitá predikce, jestli ta baterka vydrží 60 000, 100 000, 200 000, prostě na jak dlouho ta baterka a vlastně celé to auto vlastně je, protože víme, že baterka je půlka ceny nového elektromobilu, u ojetého pak bude jeho cenu převyšovat. Na to, kolik stojí trakční baterka, se tam taky zeptáme. Tak pojďte, krásně nám chumelí, máme pěknou zimu, máme to 20 km, jsme tam za chvíli. Tak tady v servisu máme příležitost prohlédnout si tu naší Konu, kterou teď teda bohužel budeme vracet ze spodu. Takže zadní náprava, krásný víceprvek. Tady opět nějaký tlumič vibrací pro snížení hlučnosti. Věc, kterou si celkově vyhráli, je to vidět, že je to připravené i na čtyřkolky. To je tady ta díra v podstatě v těhlici, připravená na polosu. Mimochodem těhlice hliníková, v podstatě konstrukce drahého, dobrého auta. Pod celým autem vidíme jednu dlouhou, dokonale aerodynamickou rovinu. Ano, tohle to je baterka. Baterka v bezpečnostním kejsu, které by se nemělo ani při poměrně velké havárii nic stát. Tohle to ale já nementoruju, protože tomu nerozumím. Automobilky nás přesvědčují, jak je to bezpečné. Tak doufejme. Co velice překvapilo mě, čemu už trochu rozumím, jsou vpředu hliníková ramena. To je dneska naprosto nadstandardní konstrukce u běžného auta. Většinou jsou dneska ramena pouze z plechu, lisovaná. Jo, tady jsou ramena hliníková, opravdu hrozně pěkná, velmi doširoka rozvidlená. Ten druhý silentblok je schovaný až tady, čili to rameno má velmi široké rozvidlení, velmi dobře chytá síly, ta přední náprava je pěkná. Těhlice,
opět lehká hliníková. Čili ze spoda z mého pohledu auto pěkné, ale pojďme teď na to nejdůležitější, na ten stav té baterky. Přijde pan Donda a ten nám to vysvětlí. Tak v autosalonu Hyundai Exclusive Cars v Žebráku jsme se sešli s panem Dondou ze servisní podpory Hyundai Česká republika. Dobrý den. My jsme zjistili, představte si, že se známe. Pan Donda sice dneska přijel elektrickým Ionikem, jak se dneska sluší a patří, ale když já jsem asi před 10 lety potřeboval někde sehnat hezký Ford Scorpio k testu, tak si představte, že pan Donda má doma nádherné Scorpio, to dnes ho máte. Je to tak. A máte tam 2,5 turbodýzla. VM-ko, nezničitelný motor. Tak teď pojďme do žhavé současnosti. Pan Donda načetl jejich diagnostikou aktuální data. A jaké máme to maximální zhoršení baterie? Tady už vám nakukuju přes rameno. Maximální zhoršení je překlad, je to vlastně, ten parametr se jmenuje SOH a je to jakoby health, zdraví baterie a tady vidíme, že je pořád ještě 100%. Pořád ještě 100%? Pořád ještě 100%. Po 38 tisících máme 100%? Přesně tak. Takže my nemůžeme ale udělat ani žádnou predikci životnosti té baterky, protože teoreticky nekonečná. Musel byste jezdit dál. No. Musel bych jezdit dál, sakra. Prosím vás, řekněte nám něco o těch článcích. Já jsem tady viděl, že máte napětí všech článků. Nalistujete nám to? Tady můžeme tady vidět. Jasně. Jednotlivý články. A prosím vás, já jsem slyšel, že vlastně ta baterka, když se zhoršuje, tak se začnou objevovat rozdíly mezi těma jednotlivýma článkama. Je to tak? Mm-hmm, je to tak. Už se nabíjí nepravidelně. No a tady máme všude 3,62? Ano. A vidíme někde, kolik má kolik je nejvíc a kolik je nejmíň? Jo, tady, že jo? Tady. Mm-hmm. Takže opravdu maximální napětí a minimální napětí, všechno 3,62, takže ty rozdíly, jak nám tady furt bliká, že teda nejhorší články, článku 11 nebo 19 nejlepších 47 jsou třeba v tisícinách voltů? V tisícinách voltů. Je monitorování baterie. Ta hodnota jednotlivých článků se mění, protože jsou i v těch tisícinách tak vyrovnaný, že vlastně to napětí je naprosto shodný. Jasně. Páne jo, no prosím vás, takže vlastně, ale dobrá i špatná zpráva zároveň. My jsme za ten rok nic nezjistili o životnosti té baterky. Ta baterka je 100%. Sakra. No dobrá, je to dobrá i špatná zpráva. Dobrá, protože já jsem se mýlil, jak jsem vám říkal cenu té baterky, že po pár letech překročí cenu elektromobilu, tak ne, překročí prakticky hned. Auto bylo za 1 400 000, baterka je za 1 276 340, to už je z DPH. Naštěstí se dají vyměnit samostatně moduly. Kolik je v té baterce modulů? 5 modulů. Takže 5 modulů po 339 302 korunách. No, to není velká útěcha. Zkrátka, budeme doufat, že běžnou životnost automobilu ta baterka naplní víc než dobře. Říkám, po roce a 40 tisících jí není vůbec nic. Takže dopadlo to dobře, ale jak dlouho baterka vydrží, vám ani tentokrát neřekneme. A ještě mě vlastně zaujalo, to auto má strašně dobrou aerodynamiku. To proto, že nemá žádný veliký vstup vzduchu k chladiči, má tu přijít naprosto hladkou a tady přesto jakýsi malinký vstup s klapkama je. Abych pana Dondu nepustil tak snadno, to je jenom kvůli klimatizaci asi, že jo? Ne, chladit se musí i motor, i elektronika toho auta. A to se chladí normálně kapalinou? Chladící kapalinou se chladí jak motor, tak elektronika. No. A baterka se chladí taky? Baterka se chladí ohřívá, aby měla přesnou pracovní teplotu. Jasně. A tohleto auto má teda baterku chlazenou kapalinou a mají to tak všechny elektromobily? První Ioniq naší značky Hyundai tak byl chlazený vzduchem. Měl baterku chlazenou vzduchem. A tohleto už jí má chlazenou kapalinu. Mm-hmm. Jasně, což je asi považováno právě za lepší z hlediska její životnosti. Tím bychom možná mohli vysvětlit, že se ta baterka vůbec nezhoršila. Určitě to lepší na životnost. Jasně. Dobrá, tak to už je teda konečně všechno. Děkuju. Tak taky bychom měli najít nějakou chybu, že aby to bylo nějak tak jako důvěryhodný, aby to nebyla taková propagace elektromobilů úplně. Tak podívejte se zadní brzdy. V podstatě po roce jsou už docela dost rezlé a řekl bych, že tak za rok by potřebovali ty kotouče určitě vyměnit, protože to auto ty brzdy totiž v podstatě skoro nepoužívá. Na nich je vyloženě vidět, na tom, jaký jsou chlupatý, že oni vlastně zaberou až ke konci, že tam nikdy není tření při vysoké rychlosti. Takže elektromobilům reznou brzdy. To vám na konci můžu říct, pokud chcete jako tak najít nějaký ty argumenty proti té budoucnosti, tak ano,
budou tam urazit znovu brzdy. Tak tohle mě baví. Teď jsem zastavil na to pádlo. Viděli jste, jak to bylo plynulý? To mě fakt na tom autě baví prostě nejvíc. To levý pádlo a to plynulé zastavení s maximální rekuperací. No, tak to je všechno. Co říct závěrem? Elektromobil, nejlepší auto je půjčený elektromobil. Já jsem se s ním opravdu měl fantasticky a kolegové celý rok předtím taky. Životnost baterky jsme nezjistili, protože se za rok vůbec nezhoršila. To je dobrá i špatná zpráva. No a budoucnost v elektromobilitě. Víte, já si myslím, že elektromobil je pro mnoho lidí velmi dobré řešení už teď. Ale oni tím, jak to těm lidem vnucujou a jak kvůli tomu omezují ostatní auta, tak prostě všechny naštvou. A to je věc, kterou teď budeme bojovat hodně. Lidi, kteří to nechtějí prostě proto, že jim to vnucováno. Přitom, kdo si to vyzkouší, kdo si s tím zajezdí, zjistí, že je to super věc i pro člověka, který rád řídí. Opravdu ta plynulost je krásná. Já jsem nikdy v autě nepotřeboval, aby pálilo gumy, bylo hlučné, dělalo blbosti. Mně prostě stačí, když auto krásně a efektivně funguje. Čili já jsem s elektromobilem spokojený, vy byste s ním spokojení byli také, ale musíte překonat ten pocit, jak vám to vnucují a že to nechcete. Tak jo, příště se u něčeho zábavnějšího.